Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Warbucks God Simulator z naší speciální české edice, ve které spolu soupeříme mnoho českých měst a obcí. Nejenom českých, moravských a slezských. Pár jich tady je. No a my jsme se minule dostali do prvních válek už. Už se to začíná tady rozjíždět, už spolu bojují zápasy, já už koukám, že i ta hra to trošku nezvládá, že už mi klesají snímky za vteřinu, tady FPS jdou dolů docela dobře, tak uvidíme, jak se bude dařit dál, ona je to poměrně velká mapa, větší než ta minule. Uvidíme Morava, Uherský Brod pohltil, a já už si nepamatuju koho, každopádně jedno z prvních království, které zvítězilo a dokázalo pohltit svého soupeře. My máme vypnuto povstání, takže vlastně ty územní celky, které jsou teďka aktuálně, tak se nebudou rozpadat pod vlastně nějakýma těma povstáníma na nové územní celky, na nové království a maximálně už si budou ty jednotlivé království si je mezi sebou tak nějak jako prohazovat. No, jeho velkolepost král Ogev z Olomouce zemřel pod rukou Tyvel. Tyvel zabil krále Ogeva. Tady zuří boj. Zuří boj mezi Olomoucí a kým? Ježišmarja, mezi Vyškovem, Uherským Brodem a Přerovem. Olomouc dostává čočku. Přerov, Vyškov a tady máme Uherský Brod. No tak to dostává z mnoha směrů, ta Olomouc, takže Olomouc asi brzo padne, jak to tak vidím. Zlín, ten je v klidu, ve válce s nikým není. Ostrava, ta je taky v pohodě. Máme tu Mohelnici válčí s někým, ne. Pojádáme se na velikosti našich království, jak jsou na tom. Roudnice nad Labem je aktuálně asi největší, určitě se 162 lidmi. 37 vojáků má ve své armádě, což není nejvíce, protože nejvíce má Zlín, nejspíš 38. Podíváme si, tu nemá někdo víc. Ještě asi ne, takže 38 Zlín je největší vojenskou mocností, ale Roudnice je hnedka zajímavá, má větší potenciál s tím počtem obyvatel a navíc mají 3 vesnice, Zlín pouze 2, takže to je rozhodně hraje v jejich prospěch. 22 vojáků v Berouně a 24 v Brně, Brno, koukám, posílilo svou armádu, 24 vojáků v Hranici, Plzeň, no a naopak, kdo je tady někde na dně, kdo se nachází na dně, no tam uvidíme Friedland asi, ne, nebo jestli nenarostl už, Friedland, ano, Friedland, ten se drží zpátky velmi, 36 lidí, 1 vesnice, 1 voják, nějaký jako, řekněme, asi velmi jenom symbolický, tady nějakýho Pepu navidlíky do uniformy a řekli, ná, budeš voják, ať máme taky armádu. Ostrava se 4 vojáky, no nevím, jak se budou chtít bránit, ale zatím mají prostor k nějakému rozrůstání, tak můžou teoreticky žít ještě chvíli v míru. Roudnice tady ty Čechy začíná lehce ovládat, a Rakovník, ještě se tu neobjevila nějaká jako opravdu velmoc, která by měla extrémně navrch, ale myslím si, že Turnov, co to je za kolonii tohle tady? V severních Čechách Turnov tady prostě se rozhodl kolonizovat. Tady je velký prostor, Plzeň má šanci se pořádně rozšířit. Uvidíme Znojmo. Se z Moravy, z Jižní Moravy rozhodlo jít do jižních Čech, Strakonice, tady na Budějicku. Nový král v Olomouci, zase zabili dalšího krále v Olomouci, to je masakr, normálně tady ty krále zabijí jak na běžícím pásu. Můžeme vidět někde války, jak probíhají aktuálně. Leda si asi proklikat jednotlivá království. Pozor, Uherský Brod se zvětšil 229, tam musel dojít k nějakému zisku územnímu. Ano, Olomouc. Olomouc padla. Království Olomouc bylo zničeno. Rest in peace, Olomouc. Zdá se, že Morava je opravdu nejbrutálnější.
teďka ze začátku. A pozor, druhá věc, Uherský Brod opět získává územní celek pomocí dobytí dalšího království. První bylo tady, já už nevím, co tam bylo. Kdo ví, napište to do komentářů. A teď získává i Olomouc, takže to je neskutečný, co se jim daří. A nejsou ve válce, takže nehrozí, že by teďka o něco přišli. Vyškov, v pohodě Brno. Brno válčí s Břeclaví. Takže mají převahu, mají početní převahu. Otázka je, jestli se jim to podaří využít, a zatím to vypadá na nějakou lehce jako pasivní válku. Možná dokonce přichází Brno o nějaké jednotky, nebo tady kumuluje armádu, družinu zde zhromažďuje, dává dohromady a možná dojde k nějakému výpadu. Hele, založena nová vesnice, co to je za vesnici, komu to patří? Brnu. Co se ti Jihomoraváci stěhují do jižních Čech? Co se sem cpete? Jděte zpátky. Ty bláho, se tady Jermaje roztahují v jižních Čechách. Tak, Brno zdá se zatím neútočí na Břeclav. Jak král má nové, teda Plzeň má nového krále, král Ako. A Louny, Lovosice, Roudnice, Beroun se stává velkou silou tady ve středních Čechách. Praha je obklíčena ze všech směrů, ze všech stran, to nevím, jak se jim podaří přežít tady. Beroun je v pohodě. Mělník vede válku s Roudnicí. No, Roudnice, hele, tady jsou armády roudnické. Takže to vypadá, že by pravděpodobně vesnice Olodon Mělníka, by království Mělnického brzy asi padla. A pozor, tady nám zemřelo pár králů. Král Přerovský, Třebíčský a Trutnovský zemřeli. A i Chomutovský a Břeclavský, tady už jsou noví králové teda. Takže tady to umírá. Jaký máme rok vůbec aktuálně? Rok 57. To je docela dobré. Pelhřimov je ve válce. Pozor, tady válčí s Humpolcem. Počkej, to nechci. Odstraň tohle, Pelhřimov. Já jsem klikl na človíčka, nechci človíčka, já chci království. Ano, Humpolec. Humpolec a Pelhřimov, to je prosím vyrovnaná válka už. 143 na 148. Pelhřimov má teda tři vesnice, se tady rozlejzá, ale Humpolec tady poslal armádu, která se teďka stahuje. Nějaké územní celky tam asi, nebo nějaké ztráty, k ztrátám tam došlo. Teď otázka, jestli na straně Humpolce nebo Pelhřimova, ale to uvidíme asi časem, jak se to vyvine. Morava, hranice se roztahuje, Albrechtice se trošku rozšířily, jak to šlo, Rýmařov tady do cípu, do toho slezského cípu se rozšířily a je tu i Jaroměř, se si líbí, jak oni takhle úplně přeskakujou ty celý území. Uherský Brod má tři vesnice, poměrně velké, zatím s nikým nevede válku, 43 vojáků, za chvilku se asi bude moc kouknout i zase porovnat nějaká ta... Mělník skončil, pozor, Roudnice, to bude velký problém tady zachytit všechny ty skutečně jako aktuálně vidět v přímém přenosu ty bitvy, protože tady toho je fakt hodně, co je potřeba sledovat, takže tady máme Roudnici, která pohltila Mělník a Beroun se tady propojil taky, nebo jestli něco dobili. Každopádně Roudnice je teďka aktuálně s 58 vojáky, 4 vesnicemi a 292 lidmi asi na čele, ne? Vidíme Roudnice, ano, Uherský Brod, Beroun, Klatovy? What the fuck, kde se vzali Klatovy? Klatovy, ale ty mají malou armádu, pouhých 29 vojáků. Turnov, Brno, Zlín, Humpolec, ještě někdo pod stovku? Ano. Pod stovku lidí, zde máme Prahu, ajajaj. Praha, ale nemá slabou armádu, má armádu silnou docela, podobně srovnatelně a mnohdy i silnější než ostatní větší království, takže Praha se zase jako takhle nebude snadným cílem. Dvůr Králové, ten je na tom podobně. Mohelnice, Znojmo, Nové Město nad Metují, Trutnov, Chlumec nad Cidlinou, Jihlava, Třebíč, Plzeň, Břeclav, Ostrava, Město Albrechtice, Mimoň,
Liberec, Nový Jičín a Frýdlant. Teď jsem si vzpomněl, ano, byl v komentářích jako byla prosba o přejmenování něčeho, teď nevím, jestli to byl Žamberk nebo co to bylo, to je jedno, na něco jiného. Jako já bych asi klidně rád, ale ono pak to vytvoří další jako a přejmenuji tohle a tohle a to a teď nakonec budu přejmenovávat všechno, protože každý bude chtít a jemu si přejmenoval a mě ne a proč, jo. Nechme to zatím takhle a třeba do příští série zase dáme další nějaký názvy, se pokusím vymyslet jiný, nebo vybrat jiný názvy obcí a měst. Takže nechme to zatím tak, jak to je, abychom se pak nedostali do nějakého přejmenovávacího cyklu, kde všichni budou chtít to svoje hold, je to, co jsem vybral, to jsem vybral, to tam je. A zase příště bude něco jiného. Takže Roudnice tady v ohromným království už největším, raz, dva a tři, čtyři armády. Louny jsou rozpůleny lovosicemi, co aspoň ve válce nejsou, tyjo. Roudnice s někým ve válce ne, Beroun s někým ne, Praha ne. Tak to vypadá tady. Uherský Brod, ty kráso, ten se roztáhl, Vyškov. Zatím války neprobíhají. A pozor, Valašské meziříčí válčí s hranicí. Hranice je tady. Tyjo, jestli by tady vzniklo celý tohle, ty kráso, to by byl masakr. Ale hranice válčí s Jičínem. Takže hranice to má docela blbý, ale Jičín je malej. Jičín pravděpodobně kapituluje. Kolik má vojáků? 11 pouze, hranice 30. No, to je moc. Tady Třebíčský král zemřel pod rukou, takže Třebíč válčí s někým. S kým? S Jihlavou? S Havlíčkovým Brodem a s Jihlavou. A tohle je Havlíčkův Brod. Nebo co to je? Kdo to je? Jo, Havlíčkův Brod, Jihlava. No tak Třebíč asi možná brzo zanikne. V tomhle pohledu by mělo být vidět, případně pokud vesnice se dostává pod nepřátelskou nadvládu, tak by tam měl by vidět procentuální stav jako nějakého dobití. Můžeme teoreticky se porozhlédnout kolem. Zdali tady něco se takového neděje. Ale Ostrava založila další tady vesnici. Tady to zatím. A tady Brno. Ne, co to není? To není Brno. To je Břeclav. Břeclav začíná být dobitá. Kým? S kým válčí? S Brnem. A Brno dobývá Břeclav. Ale zaseklo se ne na 30%. Není schopno dobývat dál. Břeclav se úporně brání. Uvidíme, zdali se jim to podaří se ubránit. Zdá se, že zatím jo. Jak jsme na tom s tou rychlostí? Kolik já mám? Já mám na trojku. To je asi dobrý, ta trojka zatím. Zatím trojku necháme. A ne, Břeclav už padá. Už obrana byla prolomena brněnskými útočníky a je to dobyto. A Brno, Břeclav, Břeclavské království bylo zničeno. Ryb Břeclav, Brno se stává velkou mocností a Vyškov. Vyškovem teď chcete být. Vyškov je v kleštích mezi Uherským Brodem a Brnem. Brno si taky... Vole, Moraváci, what the fuck, co to je? Tady vole, Bzdojmo, tady Brno. Jste ještě dál. Všechno zatím, máte štěstí. Tak, kde co dál? Hořice? Oh my god, co jsou Hořice? Jaroměř? Kde máme Jaroměř? Jsem slepej? Tady je Jaroměř. A ona byla tady vlastně možná, nebo tady byla Jaroměř taky. Jo, oni dobili určitě jednu z těch vesnic. Tohle byla Jaroměřská, myslím, že. Buď tohle, nebo tohle. A počkej, tady zase někdo dobývá. S kým válčí oni ještě? Z Dvůr Králové a s Hořicema. A kdo to dobývá tohle? Dvůr Králové dobývá tenhle cípek. A Jaroměř bude vyhlazena. Dobita. Už je to jenom otázka času. Ano, už je to otázka času. Takže Dvůr Králové nad Labem si tady dobil nějakou kolonii. Ale Hořice opět se rozrostla. Chlubec nad Cidlinou, ten je velký pořádně. Přerov. Hranice extrémně posílila a dobila ten Nový Jičín.
Takže nový Čín, ryb nový Čín, nestíháme vůbec sledovat všechny klatovy, ty kráso, klatovy jsou brutální, klatovy vedou válkou s Plzní, počkej, to je Plzeň, tohle zbylo z Plzně. Oh my, tohle zbylo z Plzně. Plzeň, ta velká města dostávají pěkně na kokos, no teda dostávají, no. Plzeň dostala na kokos, Praha je zaprclá tady, mají maximální možnou armádu, kterou můžou mít. Ostravě se nějak nechce vyvíjet, 8 vojáků pouze. Brno se rozrostlo, to je pravda. Takže uvidíme, jestli Vyškov válčí s někým? Neválčí, Uherský Brod zatím nic, ok, dobrá. Hranice jsou stále ve válce s Valašským Meziříčím. Valašské Meziříčí 24 vojáků, hranice 36 vojáků, relativně vyrovnané. Ohřice jedou, Ohřice s někým válčí, neválčí, Nové Město nadmetují, taky ne, Mimoň bude dalším cílem někoho, asi určitě, to je malá, pozor, a nové, tři vyhlášené války, tak to je, teď jsem si toho všiml konečně, něco jsme stihli tady zaznamenat, Přerov vyhlásil válku Valašskému Meziříčí, tak koukám, že na Valachy se tady všichni to, sjeli a budou na ně útočit. Hranice Přerov proti Valašskému Meziříčí. Dál je to Chomutov a Lovosice. Chomutov a Lovosice. Kde je Chomutov? Tady. A Lovosice tady. Tak to bude zajímavé, ale ta relativně vyrovnaná asi, teda záleží, jak jsou na tom vojensky, 28 proti 61. Lovosice jsou teda pěkně militarizovaný. Oh my. To je brutál. Louny jsou na tom jak? Louny válčí taky s Chomutovem. A mají pouze 11 vojáků, že by Lovosice přišli na pomoc prostě jim přišli na pomoc. Radši jdeme dál. Slavonice a Pelhřimov. No, ještě, že tady nejsou Kojčice, upej Hřimova. Takže Pelhřimov s wow, Humpolec, vojsko 64, teda Slavonice 64 vojsko, Humpolec 48 vojsko a Pelhřimov má pouze 20 vojáků. Pelhřimov padne asi brzy. A tady už, tady se furt přelívá ta armáda humpolecká, Slavonice mají zde nějaké. Roudnice vyhlásila válku Mimoni, to se dalo čekat přesně, že Mimoni se stane obětí ničeho. Rýmařov, nebo Šternberg vyhlásil válku Rýmařovu. Tady mám Šternberg. Takže tady se přelívají jednotky. Počkej, to je Šternberg. A tady je Rýmařov. Jo, tady mají takhle ty dvě kolonie a tady. OK. Šternberg s 69 vojáky a 40 vojáků Rýmařov, ale Rýmařov ještě válčí s Mohelnicí. Kde je Mohelnice, boha jo? Tady. Taká menší zemička. Menší království. Žamberg vyhlásil válku Novému Městu nad Metují, tak to bude relativně vyrovnaný. Kolik? 51 proti 35, dobrá. A Jihlavský král je mrtev. Padá nějaká vesnice někde? Padá nějaká vesnice. Morava zatím je relativně v klidu. Jak je to Plzeň? Co má Plzeň? Bobulky. No, Plzeň má bobulky. Plzeň válčí s Klatovy, tak to hodně štěstí se svýma třema vojákama, Klatovy boha jo. Zatím to vypadá, že žádná extra jako vesnice nepadá. Zatím to vypadá, že vesnice jsou v pohodě, možná se někde válčí, zemřel král z Františkových lázní, ale to byla přirozená smrt. Šternberg vyhlásil válku i městu Albrechtice, takže i Albrechtice se dostávají do války se svými přesně 0 vojáky. No, to nevím, hoši, jak vám půjde válka. A kdo jim to vyhlásil válku? Šternberg, ty si nějak věřej, oni mají docela dost vojáků, co 70. Wow. Toto tady se pokusí ovládnout ten severní cíp zde, aby měli navrh, protože tady je to ještě hodně takový jako rozdělený. Tady se válčí, tady hranice Valašské Meziříčí, tady probíhají nějaké bitvy. Tady se to řeže, tady je řežba normálně. Oh. Tady se snaží
snaží se dobít, ale počkejte, armáda Přerova, takže tady funguje přerovská armáda na Valašské Meziříčí. Další války jsou tu Nepomuk. Nepomuk? To tady je taky? To, kde se to vzalo? Nepomuk. Nepomuk a Strakonice. Je tady, to je docela velký. Strakonice, Strakonice ztrácí. Vodňany se rozšířily docela, ale přišli jsme o další království, a to Třebíč. Třebíč byl zničen, Třebíč byl dobyt a z Třebíče je Havlíčkův Brod teďka, takže Slavonice, ježišpade, jak se rozšířili. Nepřišel jsem tady zase o nějakou zprávu určitě, počkej, podíváme se. Třebíčské království zničeno, Liberec byl zničen. Liberec byl zničen a to je všechno. Nový Jičín Jaroměř, to víme, okej. Nový Jičín Jaroměř, tady je co, ještě přijde něco bylo. Kolín, ježiš, Kolín. A to už bylo možná minule, ne? Ne, to je vlastně za dnešek všechno. Břeclav. Říkaj, že to nejde vyfiltrovat jenom na zničený království. Mělník, jasně. Ty kráso, tak to jsme přišli o hodně vesnic. V téhle epizodě. Nepomuk, Strakonice válčí, jasně víme o tom. Král ze Šterberka zemřel. Tak to, už se nám to tady začíná trošku nějak jako... vytvářet ty síly. Roudnice zde. Počkej, nepřišla Roudnice o něco náhodou? Neměla Roudnice náhodou něco? Čí to je tohle? Mimoň. Počkej, Mimoň. Nebyla Roudnice přes tady víc? Kurňa. Roudnice o něco přišla určitě, že jo? Mimoň něco získala. Beroun. Praha furt se drží. Válčí s někým. Praha válčí s Berounem. A tady proběhne velká bitva. Pražané proti Berouňanům. A už to generál pražský vede do boje, ale zjistil, že jde sám, tak radši umřel. A Pražané a Berouňané se mydlej. Hlava, nehlava. Co to je? To jsou někde na Zlíčíně. Já nevím. A vypadá to, že berounští vojáci mají asi převahu, čím útočí, kamennými meči, mají kamenné meče a tohle spokojený krátkozraký voják Siguvo, tak jsme ho tady vyzvídali jsme jeho vybavení, další pražský voják zemřel a Praha je bez armády, pouhý dva vojáci proti 99 hlavé mu vojsku. To asi Praha nepřežije, takže Praha bude zřejmě dobita Berounem. A no, to je velmi zajímavé. Král pražský byl dokonce zabit. Fikem, pikem. Takže tímto dneska zakončíme. Mnoho se událo, mnoho království padlo, mnoho království zase se vytvořilo, nebo tak nějak jako posílilo, zesílilo. Žamberk, mnoho takových, řekněme, asi nečekaných království, Klatovy nám tady teda se rozrůstají. Tak kdo je na prvním místě aktuálně? Turnov, ježišmarja. Turnov a Klatovy, Brno. A vojensky to vypadá se 107 vojáky Uherský Brod. Ne, 112 vojáků má Zlín, 112 má Zlín a to je asi nejvíc. Takže Zlín je vojensky největší, Turnov zase počtem obyvatel. Má někdo 5 vesnic? Nemá, 4 vesnice, zatím nejvíc, a ty má Turnov, Klatovy a Brno. No a to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry God Simulator, teda Worldbox God Simulator. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště a my máme rok 73, tak uvidíme, co se stane v dalších letech a kdo padne a kdo se zase rozšíří. Tak čau.